Skupina Slza na předávání hudebních cen Evropy 2 2016 obhájila dvě ceny z loňského roku, a to je Unplugged a Kapela roku. Takže chci teď slyšet ty slova dojetí, slzičky štěstí, tak pojďme na to, kluci. My jsme nadšený, je to super. Můžu mluvit, takže to řekne všechno. Ne, je to skvělý, jsme moc rádi za hlasy všechny, děkujeme moc. Vlastně tohle byla úplně první cena, co jsme tady získali. To už třetí rok jsme tady. Třetí rok na cenách a... No, takže jsme se vrátili po třech letech a tak snad budou i další deskou. A celý šťastný a spokojený. Co se zatím za ten rok událo? Stalo se spousta věcí, něco, co byste vypíchli? Jsme rodili vlastně dvě turné, obě dvě vyprodaný, vydali jsme knížku, takže to bylo spousta a tenhle rok je ve znamení nový desky. Takže 13. dítna vyjde nová deska, single už v dubnu, takže je na co se těšit. Vy jste mi vzali otázku, jsem se chtěla zeptat, co vás čeká, jasný, no, klasika, vůbec se tomu nedivím. A i něco, co byste vymazali z toho loňského roku, co třeba nebylo úplně podle vašich představ? Jo, asi vůbec nic. Vůbec. I kdyby něco bylo, tak asi bychom to ani nemazali. Kaši, ty mi připomínáš Rianu, která pokaždé, když někam přijde, tak má i nový účes, no, ale trošku, myslím těma účesama ne úplně. Takže se popálil trošku na těch horách. To ne, ale spíš tím stylingem, protože pokaždé, když spolu děláme rozhovor, tak máš úplně jiný účes. Takže co ty tvoje změny, bude to pokračovat takhle dál, můžeme se těšit třeba někdy na blond, zrz, ale... Záleží, kde spím, jestli spím na břiše, tak vždycky mi ty vlasy jdou dozadu, když spím na boku, tak z toho mám patku. Uvidíme, no, dneska to bylo... Já jsem spal takhle s hlavou, že jo, dopředu. A na blondětou se těším teda. To bude dobrý. Jsme zároveň předpali. Já taky. Ale to bude k tomu black and white outfitu úplně super. Co vám sláva přináší do života? Tak třeba to, že můžeme dělat takový skvělý rozhovory. A dál? To stačí. To stačí. Mám tak skvělý fanoušky, kteří nás podporujou. Je to spousta. Je toho spousta. Super. Ale kluci, když nespíváte, nehrajete a zrovna nerandíte se svými přítelkyněmi, tak co děláte? Stíháte vůbec dělat ještě něco jiného? Já si hraju s účesama. Tak teď třeba byla zima, tak já jsem byl párkrát na snowboardu, koukám na filmy, ale ta muzika je stejně většinou, takže většina času zaplňuje. A frčíte pořád, co jsem slyšela, když jsme spolu byli naposled, tak se nestíhali pořád, spoustu toho dovolená, dovolenou nebylo čas. Teď koukám najednou, slyšela jsem snowboard správně, což znamená, že nějaká dovolená přece jenom byla. Tak ty se ptala v období, kdy byly festiáky, že turné, tak teď přes zimu prostě byla taková malinká pouzička a teď zase děláme desku, takže... Snowboard, oba jezdíme na snowboard, to nás chytlo, co? Mě teda nově, Petr už jezdí dlouho. Takže ty se plácáš nahoře na kopci, ne, a... jezdím jako drak. A normálně, jako fakt překvapil mě. Byl první rok a už jezdím normálně obloučky, všechno. A jezdíte spolu teda na hory, nebo to... No, byli jsme jít spolu, no. Jako nestačíte si jenom v kapele prostě nejnejky i mimo pódia a tak. To mluví úplně za všechno. Ahoj, my jsme skupina Slza. Děkujeme všem moc za vaše hlasy. Jsme rádi, že jsme vyhráli a moc si to ceníme. Díky moc.